Takže čau lidi, já jsem Patrik a je tu se mnou zase Marty. Čau lidi. A je tu poprvé se mnou Ryboběc alias Vít. Čau. No a já si vezmu pitomý super Pershing a oni budou mít E100. A já prase. No tak to se mi dáme srandu. Ale pak 5 jako sakra, jo lidi, hele. Co po mně chcete? Těch prasátek máme v týmu docela dost. To bude masakrka. No to jo, no. Jo no, to bude mase. To máte 3 litry damage na každý spojený, kdybyste byli jako v chatě. Jackpot. Jinak Jack the Panzer S to... Můžete tomu říkat prase, já tomu říkám Jagr. A teď si před kouřek prase. Já vím, Co si vybereš? jak kdy, někdy tomu říkám prase, někdy tomu říkám Jagr. Jako Většinou, když je to nepřijde, tak tomu říkám Jagr. Aha, no, tak ten nepřítel je asi... Šibemu. Ne, ale to je jedno. No tak... Já jdu do města. Asi nějak do sektoru F2. A já tady se svým velkým tátou jedu bomby. Nemá ještě topový dělo. Uj. Já jsem se Ježíš, ani ještě tak. načetl. Aha, počkat, já mám zapnutý. No jo, já mám tohle. Pardon, že to nejede. Teď už to pojede. Lagy. A? Úplně lagy. Kam to jeden vyjde? No hele, jako E100. Co si to dovoluješ? Teď jsem to schytal, bohužel. No. Moje vina. Já to schytám pod E7. Kam to všichni jeli? Jo, Já no. nevím. Já se nedívám teďka na tu mapu. Ale my máme jenom E7 je docela jako trochu Jo. jako rajče, hele trochu. Chápu, my máme jenom 2 těžký tanky. Aha, dobrý. Už vidím, no, máš 4. To je trošku větší prvá. Ale stejně si Mička bude to nějak objíždět, tak já ji sejmu za 5000. Jo, Jo, dal No, jsem pokud jí propnu. budu s tebou počítat. No tak to neobjíždí. Jde. Jede na těžký fighty ze středu. Přesně tak, jde na mě. Což by neměla mít šanci. Buď tam připravený vyjde. Ne, to taky schytá. Marty, Ano? pozor, tady pak pojede M103. Jo. Já tam zkusím jí spotnout, jo, hele. Ale tady sedmička vypadá na dě... Ona do mě, no takhle teda pilka, ona vás mohla obět. Dělal bys to taky? No nemohla, protože tam byly ty jágrové. Jak Až. ne, ale on by to ještě stihl. Ježiš, jde track. Jsem Sakra, já jsem nestrefil s jágrem. Ale to je 44, no to je za mě úplně, protože tomu bych mu dal za 1000. Ale Marty pojede vám zprava, to je 44, to vypadá. Jo, vidím. Já jdu nalevo na to sučko, no tak to si nechci. Já mám tu E5. Patriku. No Ale v pohodě, já vím, ten- ale já nejsem tak silný. Já vím. Tak hele. Jsi slabý. No tak pardon, že nemám desítku. To chceš po mně až moc? Juhu! Ale hlavně mě hlídej. I kill you. Hlavně mě hlídej, I kill you. No tak to je teda dobrý nápad. Ano, přesně tak. Ježiši, Tak to teď mám si dneska to na- 44 bude myslet. Dneska mám fakt dobrý aimet, jo. No, do prdele. Tak právě A to jsem- trošku stahuju, protože ta IS na mě fakt docela jakože... Oh, damn, dingla. Mně, což je fajn.
Jede ti zleva T62A, zezadu. Jo, vidím. Ona se mě ani nevšimla, má jenom... Ona jede po mně, že jo? Ne. Damn, ani jsem nezaměřil, to bylo štěstí. Ale to je sedmičku, ta teď na tebe najede. Jo, vidím. Ding. Ne sakra, tyjo, kdyby byla pozdíž, tak bych jí možná dal něco do sebe. No, hele, to... Uhluje se tam. Tak jo, litr damage, jako... Dobrý. Hele, já teď vidím, jak to teď cesto. Ne, zase Aimee, Foukneš za litr, hele, jeď na tu IS a foukni za litr, pojď, můžeš. Teď. No a je za domem. Marty, budu potřebovat helpa, jak se mu tu IS-7. Počkej, nenajíždí tam. Je tam, tata. A pojď. Mám dneska fakt depný Aimee. Pěkně z toho No tak hele, tak to... Naramuj. Nemůžu. Pojď ty. Tak nic. No tak to byl teda troll, ale litr... State 44 si zezadu, jo. Já ji zase odrazil. Já si říkám, jako co to je. Hele, počkej, ať si mě ještě chvilku odráží, mě to baví. Pojď zabít tu Artu, no taky. Ne, v pohodě, ale To je já srabacký. jsem nechápu, jak jsem to mohl odrazit. To je jako... No tak ta AMX 1390 tam má tu artu, pěnka je mrtvá. Odrazil pěkně, Vyhrál dobrá jsem bit. bitvu, pěkně. A Jo. jinak já jsem spíš na ty rychlejší tanky, než na ty pomalý. S tím jako pozést, to mě to moc nebaví. Průdělek 500, no tak to nevadí. Já ti řeknu, kolik jsem vydělal. 19 litrů. Stačí. No jo, prémiový tank. No tak jo, chápeš. Já si Hele, vezmu vezmem pětku. Já jo. Please, please. Počkej, kolik mám? Jak tam piknu tu 9. No, tak já Já si se spletu. Tak jo, jedem. Jo, tak ty takhle, Patrik už má KVNS. No ne asi, ale nemám ho v topu. Mám to pořád v tom... Do prčic, oni mají jednoho super uniku, fialovýho. A on jako má skoro 3 litry V8, to je dobré, hodně. Je to není to náhodou ten Spiker? Ne. Je ve prostřed. Je to 5. M7, jo. Aha. Mindy Quack, nějak. Ježiši. A ten si to asi chillne. No tak kam jedeš? No, to si jako nevím, no. Uvidím, jak pojede tým. Já jezdím většinou doprava. Kam pojedou? To vezmeme všichni jakoby společně. No, pojedu spíš. No tak pojedeme všichni. Počkat, tady jsou i sedmičky, no tak to ne. Sedmička. No ale oni mají papírovou. No to jo, teda. Tady jo. On tady taky docela dost podráží. Tak jo, ale když mu jedeš do zobu. Tak to snad každému tanku. Mně se připadá, že ta levěž je hezčí než tu, kterou máš teď. A ta druhá věž v něčem jiná? A jak se na tebe dívá? Ale fialátkem. Svítí do mě a střípá. Jsem to mě vystřelil. Jsem tak pěkně nebyl. Pěkně. Pacha, máš tam... 10, odkud jede. Pacha, máš tam to za 4 hač. No já tady mám M7, další tanky, tyjo. Pěkný, dík. to pěkně. Jedem na ně. Rozšíříme tady. Jedno hápko. Odím. Tak Já já to ho můžu. netrefil, sakra. Dobrý, jako hele. Tenhle tank. Super Unicum. Nejtank ever I had. Sorry, kámo, Panther. On má jenom hápka, jinak je úplně na hovno. Já taky mám jenom hápka, ano, já mám nic.
bylo je to... Celý tank tenhle je takovej divnej. To kamion šutětku. Sakra. Ten Panther to podle mě neumí. Možná překvapit. Se nejdřív postaví do prostředku jako frajer, že je jako jediná sedmička v bitvě. Jaj, ta sustovka to tam kempí na tom No sluším to tam. jiného rázu. To a já jsem... Tamhle. Jeď. Já jsem Su 85 jsem dostal. Jo, ty mě strfila sustovka naštěstí. Tady by mě už neměla vidět, že? Tady by mě už myslím, že neměla, jo. Dobrý. A on si jel dolů, hele. Tam teda... No, jsem mrtvej. Sustovka. Ale máš aspoň nějaký damage. Damáš. Jako já mám 0. To jsem vystřelil 1 a to jsem netrefil. Sakra, ono dyknu. Pro mě teďka ta sustovka vidí. Ano. On střílí tam ten Panther. Nevím. Asi jo, vole. Stovka. Jo, on střílí tam a to je debil. On do tebe střílí po 10 hitama. Já ho nepropím. Do věže. Alebo do vany, no. No, já jsem... Ta jako je dost blbý, on tě střílí hitama po 10, jo. Frajer. Tady je ten činu ještě, že? Jo. Jo. Tady je činu. Vidím. Ten čítaj. Zkus odstřelit ty nahoře. Vidím. Sustovka down. To jsou 85. Ježíš, tak jsou. I sustovka. A oba dva. Jedu na toho činu. I když jo, 54 háčka, stovka, jedna Hele, na... skoč na něho a pak střel činu. To ne. Jdi RGN. Já ti neriskuje. Hele, co má ztratit? No, dobrý let's play. To není let's play, ale gameplay. Taky gameplay, no. No to není nic, to je I am playing bot. To jsi nestihl. Voda. Vyhráli jsme. Wow. Štuk Bo. 3G. Vlakajensná bitva. A dáme si poslední bitvu. Má někdo z vás trojky a už uděláme chill trojky? Já bych dal Tak já jedničky. bohužel nemám, Já bych dal jako jedničky. jedině s dvojkou a to je tahle. A nebo jedničky. Ukažte dvojku, já vám řeknu. Jak to, ukažte mi dvojku jakou. No hele, jestli to takhle bude chillovat, tak se vezmu tohle. Rybovíče? Ano. No tak si vem nějakou trojku nebo dvojku. No jo. Ano, tak, vem dvojku, Patriku. Já nemám dvojku, sorry. Jsem si měl jakoby narychlo koupit Si dvojku. kup, no. Tak hele, to Příště. Tak. Když mám čas, rychle. Tak jo, tak rychle. Ale pak... Ale Patriku, neříkal si, že pospícháš? Co? Já nic takového neříkám. Ne, já myslím, že jo. Neříkám. Se neboj, jako... No. Neříkám. To jenom tak říkám. Tak a vezmeme tyhle, ty ještě dvojkové ty pásy a máme tupu. Můžeme říct top tank. Nevím, kde mám to té dvojky. To je další troll tank. To není tolik troll tank. Ne, já to stejně pak hned prodám. Tak a můžu brát bitvu. No tak ty bereš BT2? Aha. No jo. Tak to je ta rybová bitva. Jo, no to si budem spítit, víš co. No, ty si to budeš. A ještě k tomu. No ty brdě, střetn. Ježiši rybovíče. Co je? Jde, já tě. No, on se... Jsi na jedničce, aspoň jedna. My tě, ale já tě dohoním. To je jedno. No ale asi ne, no.
Hele, vezmem to, jdem to spotovat napravo, víte co, na ten takový ten ostrůvek. Jo, já tam budu dobře vyžírat. Počkej, já to vemu. Já to beru na střed. Jo, taky vezmu středem. Jako běž sem, nebo kam to myslíte jenom na to? Vezmu sem. No na střed, prostě na kopec. Jo, na kopec, tam jedu, tam už jsem. Protože zase mi někdo píše. Jo, já asi vím, kdo to je. Já taky. Tady... Pan testač máčkou. No a je to... To si ze mě děláš To srandu. je debil. Jdeme objíždět si tu VT trojku. Ježiši, vyjde, ty jsi už ho trošku koupil. Já vím. Já to s těma dvojkama nehraju vážně. Víš takhle, hele. Víš umět, hele. Vyžírka. Hele, Pasča. Ale jestli chceš být vyžírka, musíš být jako já. To nezapomeň. Jedem na tu bázi. Jo, takhle mě trefila Artina. no tak to máme vyhraný zase. Je to život? No tak to si chill. Protože nabijem 4 vteřiny, ty. Chtěl bych vyžírka? Jep. Hehe. Rocu, no jo. Na tu H35 nejedu. Jako to fakt je vážně, ne? Já radši mlčím, ty jo. A proč? Se snažíš? Já si chci pít. Aha. Ty dvojky střílejí tak vedle, že se strefujou. No? Říkám u těch automat, že jsou, že se tak nestrefujou, že se strefujou, jo. Střílí tak vedle, že se strefujou. Ale jako nechá... No tak hele, jako to nemusíš psát, jo. Hele, Štěpo. Já mám jako... No, po ptákách, no. To máš. A to mě až... To je v pohodě. To bude To poslední jsem bitva, no to tak jsem- to asi je poslední bitva a čau. Čau, čau. Čau.